Další výtvarnou výstavou, kterou můžete v okolí Hlinska navštívit, je výstava Doteky a snění ve Studnicích. Výstava obrazů a kreseb Šárky Teplé je ve Studnicích k vidění v budově bývalé školy. Její slavnostní zahájení se odehrálo v neděli 3. srpna ve 14 hodin. Výstava mladé výtvarnice představuje pod názvem Doteky a snění průřez autorčinnou tvorbou za posledních 5 let. Šárka Teplá vystudovala střední průmyslovou školu textilní v Brně, obor výtvarnictví. Poté pracovala jako oděvní návrhářka, ilustrátorka a příležitostná grafička. V současné době působí jako výtvarnice a výstavářka v souboru lidových staveb Vysočina. Její výstavu jsme mohli v Hlinsku vidět již v roce 2011 v centru Jana 23. Nyní vystavuje Šárka Teplá své kresby a malby v bývalé studnické škole. Zmiňovanou výstavu je možné ve Studnicích navštívit ještě do 24. srpna. Otevřeno je denně, kromě pondělí, od 9 do 12 a od 13 do 16 hodin.